get some tequila. Takže bazar lidi, já vás vítám u dalšího videa a mě dokopala k hororovce. Jak Ed mě dokopala, vole, řekli jsme spolu, takže čus, já vás vítám u hororovky Mental. Ona mě dokopala. Asi to znáte. Dokopala mě. Je to indie hra. Dokopala mě, chce mě zabít. Je to indie hra, můžete si to stáhnout, link bude v popisku, samozřejmě. A Verča je v hovoru. Ano. Jako naše podpora, nebo jako naše psychická podpora. Moje podpora, protože tady to svině. Ok, takže ty jsi srap, takže já budu hrát. Možná se to bude trochu sekat, protože přece jenom... Přece jenom zasní, jasně. Jo! Kama, nech rozsvíceno! Ne. Chtěla jsi to natočit, tak teď třeba. Kama, já nevím, kde je VSAB, vole. Voda než. Umírám už teď a to je to pro začátek. Kamoni, tam je to pro loading, ale já nevím, jak se tady běhá. On to fakt nejde, já jsem to zkoušela jenom zapnout, jestli se to neseká, ale já nevím, jak se tam běhá. Lidi, jako jestli se tam prostě lekne, tak asi jim tak upřímně budu subat. Díky, Verča, díky za podporu. Jsme v piči. Jsme v piči, Verán teda. Takže teď se ptá, kde od vás trošku se to seká. Lidi, doufám, že ty lagy malý přežijete, ale... Já to nevidím, ale... ty lagy teda. I have to escape. Nekecej, ty vole, zůstaň tady a koukej se na tu sexy krev. Hele, krvička. Můžu to říct to věc? Ano. Jako, ok, tak hrajte, dokud to není děsivý, veď. Ano. No, tak pojď. No, že jenom abyste informovali, já jsem na Skypeu a problém s nima, protože oni jsou tak trošku herně, bych to řekla. No, řekně je to, nejde to jenom. Teď my už jsme to ale řekli, že jsme no, spolu. Jo, Annie je prostě nakladně a... Annie je prostě u nás a to ty dveře jsou zamčený, Natko, musíš těma krvavejma. Dív, ne, jsou otevřený, koukej, já ti to ukážu, jo. Okej. Okay. Mě napoje. Holky, pak vám musím něco říct a z toho se asi... To nebudu říkat tady, že to s tím jdem vůbec nesouvisí. Oh my god, máš sexy krev, máš... Kamo, ty vole, ty si stěžuj, ta grafika je úplně na píču. Press A to use. Hezký dveře. Ne, kamo, ta kostřička. Čau, jsme budu říkat Eddie. Čau, Eddie. Čau, Eddie. Eddie, to je maskot Iron Maiden, vole. To je zemna kostrom. Špeko! Co to je? Špeky s blbou grafikou. Kamo. Ty zuby, máš hezký zuby, Špeky. Jo, no. Taky vidíš to očičko, to je kamo, jak... Kamo, nevím, že tvoje sestra, šohle, mermero, já se poseru. Jo, no. Kamo, to modrý oko je jak modrý oko u Morgana. Jo, no. Morgan, akorát trošku tlustý. Kamo, já tam nechci. Kamo, tam shiny kostra, běž za ní. Tam je shiny kostra. Shining armor. Vidíš to? Posvítí. Čau, Eddie 03, teda... 02, vole. A 03. 03, vidíš. To je radioaktivní Eddie a byli tady na pařbě a nějak se rozmnožili a mají tady sexy jam a s tím si mazali chleba. Jo. A pak jim to spadlo na zem. Máš příběh. Ano. Kamo, co to je? To hovno tady. No, to je další jam. Hej, kamo, vidíš to? Počkej, běž k tomu oknu a na konci, ne, k oknu, od krve a podívej se z boku. Vidíš to? Levitující jam! Oh, jam, kamo. A levituje. Oh my god. Je! Hele, no. Špeky, ty žiješ! Ne, vlastně nežiješ, ale tak. Kamo, nechtěla bys jít do tamtý místnosti třeba naproti? Ano, je zamčnička. Aha. He, člověk z kůží! Kamo! A tady jo, je... Jo, místnost, kde nic není. Madro. Jsou nejlepší. Je hezký. Kamo, něco ti chybí. Hermafrodit, dobrý. Ty vole, už začíná být zesraná, jak se vím. Tady nic není, vole, zatím. Hele, hrála jsi Slendermana? Jo, když mi bylo asi 8. Oculusem? Nope. Když Oculus... No, tak se nic nestěžuj. Kamo, další jam. Hele, on má klíče. Já jsem měla tu možnost z tvého bratrance. Já nevím, kde je VSAD, vole. Taková vesnici. Ne, díky! Kamera to nevidí, rozsviť kurva, já fakt nic nevidím. Ty vole, ty neodhadneš DVSAD a to paříš v 11 večer? No, dobrý. Tady něco bylo. Už to tady není ovšem. Chtěl se takhle leknu. Těžka, že to nevidí, že bych se vám. Kamo, on se koupe.
Je Eddie, tady má to. Kopel. Ano. Kope se. Kamo, čum na ty dveře, jak úplně shiny. Jamová cestička. Asi nějaká hodně stará hra, co? No, spíš to bylo grafikou, řekněme. Počkej, jo, dobrý. Já mám klíče, že jo? Je. Hele, tady má hlavu. A jo. Teda hlavu jsme už potkali. Jasný, tam má tělo. Řekni. Ako mám jít jako? Dneska se nám bude moc dobře spát. A to není tak, když si vás hra, já znám. Ty v pohodě, Eni zná. Jo, jo. Ne, já ji neznám úplně dopodrobna, ale vím, že není tak hrozná. Čím sprintuješ? Shiftem, vole, jako v každý hře, ale jako očividně to není moc dlouho. Ten. Aha, tady jsme ještě nebyli. Byli. Aha. Jsi zavřela. Aha. To šup. Co to je? Já jsem se tady ty židle, ty vole. Vlastně, ne, nebojím se. Já nevím, co mám dělat. Kamo, vidíš to, ale on to nechce pustit vůbec z té chodby, asi jsme to posrali, hele. Smutný. Tak to byla naše horodovka. Jo, dobrý, můžu. Tak je to nějaký placatý, jako. Vidíš to. On je v zemi, on se topí. Kamo. Kdo to ťukal, vole, ne, na to nebudu. Čau. Hej, kamo, on jí má napíš. Peký hlava, čau, jak se máš? Dobrý, jde to, jde život, kámo, a nevím, čím zaťukala. Ale on je to ještě srovnaný. Hej, tady byla uprat, tady byla hajzlbába. To pojď. Oni tam nechtějí, zmrdí. No, prostě to nikdo nemá rád, tak se s tím smyč. Co by si hrála chvilku ty, co říkáš? Ne. Kámo, mě tam ta židle nechce pustit. Vidíš, nikdo tě nemá rád. Židle, umí, vole. Tady? Kámo, do toho bludiště nejdu. No, tak já jo. I think begin. Ne, není ne, tam nic. Nic tam není, vole, neskoušej to. Kámo, to je vajíčko? Ne, to jsou asi odpadky. Co je vajíčko? Vajíčko z Alicie, vole. Mm-hmm. Hele. Ne. Záchod. Pičo! A máš to. To máš za to. Kamo, já začnu říkat lidi na světě, já nevidím. Prostě aspoň tu lampičku, já nevidím fakt takhle vesnici. Nech jí rosnice, no. No jo. Já se nebojím, vole, akorát na to nevidím, na tu klávesnici absolutně vůbec. Hej, kamo, Eddie! A on šel, on musí tí mozek. Eddie! Posvátný Eddie! Hej, kamo, já můžu k němu na postel. Eddie, jdeme spát. Nedělím tady ty věci, ve. Hejle, jo, nech mě, já si můžu znásilňovat Eddieho, kdy chci. Prvá. Tržu, vole, to bylo vtipný, vole. To bylo vtipný. To byl revenge, vole. Kamo, já se klepu, děkuju. Nemáš začít. Jsem se nebála do té doby vůbec. No, jako víš, když je tady svědně jako na ty, tak musíš s tím počítat. Že jsem k tobě jela, vole, a že jsem navrhovala hororovku. Já jsem to navrhovala kvůli tomu, jste se měli radost z toho, že se bojíme. Mm-hmm. Už je to většinou lidi má. No, Kamo, co to bylo? Ty vole, co máš z toho? Ty vole, ty lidi se nám tam vysmějou. Kamo, že mám klíč? Já třeba mám klíč! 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 Kamo! Hele, člověk. Teďka mám už zezadu. Kamo, nám to vycenzurujou, to video. Nad, ty máš teda hlasivky. Nevím, kdo zajíčil, vejš, jestli já nebo Nad. Ona. Nad. Ne, ty. Já bych slyšel, že to byla Nad, tak jde písko, ale já nemám žádný klíče. Ne. Můžu do toho, bo. Já to mě. Kamo, já jsem lekla, i ty. Teď se nelekla, kamo, teď jsi mi uhrla zase. Tak, sorry. Door locket. Pojď se mi to nelíbí. Mně taky ne. Tam něco bylo! A já tomu jdu naproti. Čau! No, to byl Eddie. A tady jsi asi rozbil hubu. No, asi zakopnu. Jsi zakopnu, chudák. To černý. Smutný. Negr.
Tyhle. Bedny. Kámo, Samsung? Jo, to je Samsung. Dobrý, ty budu dát já. Ok. Press E. Dej Ačko. Máš klíč nějaký. Jo, už ho máš, vole. Pick it up a key. Key. Shiftem můžeš běhat, jo, by the way. Jestli na mě někdo vybuffne. To jsou dveře, neboj. Something behind me. Otoč se. Ne. Otoč se. No tak budeš muset asi do toho... Logika hororových her. Nikdy... Choďte pozadu. Jo, to pomůže, vole. Hlavně, když vepředu uvidíš všechno, co tam před sebou máš, tak se mi dělali. Ty vole, já slyšela tam tak hnusnej zvuk. Kamu, co to je za zvuk? Press E, dej Ačko. Jdi tam, vole. Jdi tam. Kamu, ty nemůžeš hrát hororovku. Ne, já nemůžu hrát hororovku. Přesně, dej mi to, vole, vůbec to neumíš. Já jsem zesraná, já nesnáším horory, já teď... Já taky ne, já budu... To se jde. Nemůžu zase běhat. Ten na piču, pojď nemůžeš... Tady máš dveře. A jo, a tam jsem byla, ne? Ne, nebyla. Door locket. No. A tam už jsem byla. Ty vole, proč napsal someone behind me, když tam nic nebylo? No bys mě bála. Ale tam někdo je. Špéky, jsi to ty? Ne, to je Eddie. Nesnáším bludiště. No a v hororovkách je to ta nejlepší věc, co může být. Mhm. Spíš nejhorší. Super! A jsme zase na začátku, já! A jen totiž neumí hrát. Už se nebojím. Ok. To. Takže N se neumí schovávat a ještě neumí jakože chodit bludiště. Cool. Kamo, ale ona vůbec nehrála, co dobu hraju já, víš? Don't lock it. Vidíš, jaký jsi amatér. To jsou tady klíč, vole. Nat, vzpomněla jsi to na první poklad? Jo, ne. Sko, what? Pičo, tady Natalia.cz, mám dobrý videa. Good. No tak prej nemám. Takový ne. Ego, ne? To byla sranda. Já osobně si myslím, že nemám moc se kvalitní. Ty musíš jako vyzkoušet všechny dveře. Já. Už si. Kvalitní jenom N a Verča a já jsem ta svině. Jasně, vole. Jo, úplně nejvíc. Úplně nejvíc, tam jsi byla, tak asi tyhle, to byla jak lednička tyhle dveře. O, lednička, hele, hajzlu. Všichni mám rádi. Já mám šajnici uvadlo. A v hajzlu klíč, asi se někdo vysral a nějak to nevyšlo. Myslím, že někdo chtěl ubezpečit moc, já jsem se řekla, že tam někdo je. Já taky, že... ale musíš najít dveře, vole, tam nechoď. No teď tam jsou dveře. Počkej, tam jsou dveře. Takže někdo chtěl velice ubezpečit svůj safe a tak snědl svůj klíč, ale jak si to nevyšlo, jak jsem myslel. Nevychytal to. Prostě to nevychytal a měl smůlu. Kamu, tyhle dveře tě prostě nechtějí, vole. Musíš si zkoušet ty nejvzdalenější od sebe. A tak se buguje krev. Taram, tam, tam, tam. Kamu, těžko se musíš bát, když ta grafika je takhle, tam už jsi byla. Tady už jsi byla, vole. Jen růžová to může být. Nejlepší je vždycky si zpívat. O tomhle dní jsem nikdy nesnila. O tolik toužila jsem. Ať... Jdi za ní. Hraj. Jasně. Ahoj. Kamo, on tady visí. Dám another key. Key teda. Další klíč, jo. On se na mě tak hezky směje. Vůbec, že jsem do něj narazila asi proto. Někdo klepal. Ahoj. Ahoj. Proč na mě klepal? Tak se nudí, ale myslím, že kouká na špatnou stranu, než by měl. To jsme byli, to je jednička. Aha. To štěkal někdo v té hře? Asi. To byl můj pes. Aha! Kamo, to je stejný, jak s tím psle. Co tady... Tentokrát to nebyla Tegra, tentokrát to byl pes. Vy jsme ještě nebyli. Hele, tak krve tady, ty vole. To je jam? Tady jsme byli, kurva! Když podle džemu, ne? A tady to by tam nemohly být? Ne, musíš na nějaký skin, ale nějaký oko. Pozitivní, jo?
Hezký, hezký. A tam na stole máš ještě kartu, myslím, nebo takhle. Takhle. Čuk, kde je tam? I am delicious. Yes. Ready? Let's go. Jo, to video vám chtěl jsem ukázat. Jaký je video? Dokonalý. Proč jdeš na konec bludiště, kdy už jsme byli milionkrát a už víme, že tam žádný dveře nejsou? Já nevím, kam mám jít. Co se vejklo toho týpka, vole? Co to bude od těch dveří s okem? Bože, tady jiný dveře už nejsou. Tady, no. Ale teď tam jsme byli, tam je ten oběšenec. A jiný dveře už to nejsou. Tak zkus vyjít úplně. To mě do nás nepustí, vole. Kamo, já potřebuji na záchod, nebo se leknu a nedopadne to dobře. Takže počkejte. Jo, jasně! Ne, já nikam nechodím. Já nikam nejdu, já jen počkám. Takže lidi, teď vás budeme ultra bavit s Verčou, takže... No. Kamo, mě se klepou ruce, ale jako fakt! Z čeho? Vidíte to grafika? Nevíš, je to grafika level banán, jo, ale furt víš, že to je hororovka a už jsme se lekli, vole. Ale já jsem se nelekla, nelekla ty věci, jsem se lekla jejího řevu, ty vole. Tak jde, já neřvu. Ne! Ne, vůbec. Já neřvu. Vůbec, kam? Ten ječák, to není. Já neřvu. Vidíš, jak křičí? N, to bylo N. There is locket. Tady jsme byli už. Kamo, ty sousedi jsou tady na to strašně háklivý. Já zabiju. Přesně si je tak děčet. Ty vole. Tak já nevím, kam mám jako jít. Já nevím už. Já nevím. Bez tak to bude tak, že vole, už jdu k cíli. Game over. Já se taky myslím, ale no. Protože ty indie hry to většinou tak mají. Ty, já jsem se lekla, že to mě dostanu. Mrt! Kámo, zítra na 5Dčku, víš, jak budem vypadat. K tomu patří, vole. No, tak jako když se na 5Dčko nejdu, vole, abych viděla, vole, 3D rybičky ultra full screen, vole. Ale to ani se lekla. 3D rybičky ultra full screen, jo! Prej to není, že... Kámo, teď se mi zdá, že špekoun tam už není. Proč je tam není? Ty vole, už to chci ukončit. To nejde se vyrendruju. Ty vole. Naše nám chtíš nevyrendruje další 40 minut. Pšt, ty taky ne. Já jo, na to bacha. Jo. Kama se bojím. Chceš hrát chvilku ty? Ne. Mezi náma, já bych si klidně zahrála, ale jak si nemůžu, protože jste přes 300 km daleko. No, we've got a problem. Je, on byl napíchlý na fitlí. Ne, fakt? Ty vole, tak co máme dělat? Já nevím, asi to střihnem, no, protože... Jo, no. Jasně, and pray, já to nevím, co máme dělat, já nevím. Taky střih, čus. Tak jsme to našli, lidi. Tak nenašli. Jo? Jo, ty má ty klíče v inventáři. Tak to byly tyhle. Tak jsme to prej našli. Jasně, ty to je to oko. A mm-hmm. Pak tam jo, neťuká někdo. Teď se leknu. Jo. Tak si někdo chtěl lehnout a bylo mu smutno, tak se přiblížil. A já povím. Nejhorší je, když na vás něco vyskočí. Víš, že ty zvuky nejsou tak nahlas. Teď určitě něco vybavne, protože nebojím se. Ne, já se nebudu bát. Aha, tak jsi to vybavila, kurva. Kamu, já jsem zalekla. Je, Freddy party! Eddie party! Freddy! To je Eddie. Eddie party! Freddy. Mám ruku. Mám ruku. Co to je? Já nevím! Já nemůžu! Kámo, co to je? Běž! Ano, to jde za mnou!
Šišmagorová. Co to bylo, kurva? Šišmagor. Co to bylo? Šišmagor. Co to? Viděla jsi to? Ne, neviděla, šišmagor. No, vidíš to v záznamu, kamo tam něco bylo? No nebylo, kecala, víš? Jo, jasně, takže mě kousalo nic. Světlo na konci světla. Světlo na konci světla. Světlo na konci chudy. Kamo, určitě. Co to? Co to je? Co to je? Pěš! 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 Kamo, pomoc! Pomoc! Au, oh, co to je za špekyho? My máme nesmrtelný život. Běž, tam máš Fluttershy na konci tunelu. Hele, hele, hele. Jenom dotaz, co je vlastně účelem téhle hry? Asi přežít. Už se nebude, ne? Světlo, na konci tunelu je tam Fluttershy. Fluttershy! Tam nečeká. Fluttershyový legíry. Jej! Fluttershy! Už září Fluttershy. Kamo, kam, to je úplně ultra dlouhá chodba. Kamo, tam než dojdeme. Ty vole. Cípnem. Proč tam vidím, jako, že tam něco jump, stojí, něco krvavý? Jump, jump, jump. I see the exit. Jo, konečně, kurva! Fluttershy. I need return to my wife. Musí jít tak svým manželce a dítětě, takže to znamená, že chcípnem určitě. Game no, over. Jasně, jsem to říkala. Kamo! Happy end! And happy end, yay! Kamo, zvládli jsme to! Hororovka typu hovno v slámě za náma. Jo no, takže nechci se nějak prodlužovat, prostě jsme se asi dvakrát zaječeli, řekněme. Jednou díky tady, nad, že? Ano, protože jsem svině a chtěla jsem to oplatit tý, takže jsem chtěla, aby byla tam. Takže to je jedno, prostě my to tady s váma loučíme a uvidíme se v dalším videu. Čus! Čau. Děj.